Vítáme vás lidi u dalšího videa. Dneska tady jsem společně s Patrikem, pozdrav. Čaute lidi. Dneska tady hrajeme tady tuhle... Dobrou a nezávaznou kombinaci, to ne. No. Není to ne. Jo, počkej, musím to tam jenom dát. Řekni mi. Počkej, ještě ne. Tak. Ano, můžeš. Tak, říkali jste si, co se stane, když spojíte kečup a jablko. Vyzkusy. Tam ty nejseš normální, Patriku. Ne. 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 Fuj. Dobrý, no. Takže tady vidíte právě, co se stalo Patrikovi. Hrajeme teda tady tuhle tu hru, Bite by Night. Chtěl jsem to akorát natočit, akorát, že jsme měli teda problém s tím zvukem. Jak jsme hráli to letadlo, tak jsem vám to ještě říkal. Je tam ukázka, jak to znělo, hrozně potichu, takže... Je to no, že je to úplně blbý. Co, Patriku? Je to blbý, že? To. Náš host druhý jmenuje se Michal Tretera, to s náma nechtěl hrát. Jo no. Víš na co je kámo ten Doppelganger, to je dobrý na to, aby se jako, když někoho jako zabiješ a potom jako to budeš jako on, jako za toho týpka, koho zabil, tak to je dobrý, že si tě třeba nemůžu všimnout. Patrku, slum si to prosím tě. A to mám to na 10. Aha. Když to zkus tlumit ty? Já se slumím zvuk asi, nebo já nevím, ale nejhorší to je, já to mám na, jako na, prostě v settings, tak mám jednu, ale je to strašně moc slyšet na těch sluchátka. Já to mám na 25. Aha. Co si to dá na 10? Promluv. Halo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zase to babka, zase to sedla. Halo, dobrý. Se o něco trošku slyšet, ale ani to nepůjdu ani jako poznat. Dal jsem si míň zvuky, ať... Nevím, jestli normální kamoši. Brat tady tančí úplně stejný dance, stejně jak ty, jo. No, to není normální, nevím. Let's go! Běžte se léčit, hele. To jsou dva bacon bojové, nebo kdo to je? To je tady tenhle a tenhle dohromady, a je to dobrý docela, jako. Tak, doufám, že to teda budu já konečně. Au, Projekt. Ten dělá co ten projekt? přepíná módy Steel, Fast and Strong. Strong je síla, rychlost, že je rychlejší. A Steel, že se umí vrtat, umí chytit nepřátele a umí skákat. Já akorát dělám generátor. Doufám, že tady není, ale. Kam já už mám druhý task udělaný, kam je to hodně zdlouhavý třeba. Tady se mnou borec, takže snad nám to půjde. Už to funguje. Kdo tam byl?
Tady nic, nikdo. To, jak můžu dát tu lanternu? Tebe tu lanternu. Lampu. Hele, čus. Pozor, je u tebe. Nedělej. Oděj vteč. Vidíte. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tam on tam prostě dělá generátor, mu to je jedno. Co to je? Kamo? Ten killer je asi úplnej noob, i když má kamo. Pro profíka kamo ten skin, nebo prostě má jiný než normálně sprint trap kamo, ale taky úplně noobák. Protože to je jiný animatronik. No nic. Já nemám žádný tanečky. No nic. A On to blokuje právě. Ne. Jo, on ho tady nahání. zhadl jeden poličel zhadl. Poběží po mně. Patriku, pomoc. Tam je vezadu. Jde. Amo. Patriku, jde se. Co děláte? Ani. Já jsem se ještě nedal toho borce s taserem. Škoda. To když jablíčko. Co? A to bylo na myšla. A ti říkám, když jablíčko. Já vím, co bychom si mohli zahrát. Už je to aj hodně stará hra, ale pořád dobrá. Natural. Ne? Ty katastrofy. No. Flat have facility. Co? Flat have facility. Jeden má prostě palicu a nahání tam v ostatní a dává je do mrazáku. Hrál to Vandaly a tak. Jo, to extrémně hrával, to byla moje nejoblíbenější hra. Tome! Ama borci mě úplně zachránili, úplně savenuli. Kamo, to jsou goat, kamo, všichni, kamo, kdo se dívají tady na to video, kamo, pište, kamo, borci goat. On mě nahání, dobrý, už ne. Už mě nenahání, podle mě, kamo, no. Počkej, já upozorním, já zachráním, aha. Já on se tady schovává. Jo, F-kem tady dáváš světlo, aha. Ok. Ok. Tomáši. No, Sádra. a jo, on. Dobrý. Co? Tam už jsou dva mrtví. Já jako nechci další oběti. Kamo, oni jsou tu dva se stejným skinem. Aha, nevím. Nevím. Se vyhru. Nedávám. Taky nechápeš, proč youtubeři kamo nepřidávají si jako to kamarády. Pozor, Patriku! Protože to by to pak začali dělat po super času všichni. Kámo, to svého hezky zablokovali. Patriku, pomoc! Díky.
Komu my si z něho děláme prdel? Kam já nemůžu zavírat dveře? Já na to mám omezení. Jo, Jak dlouho? tak. Fábro. Kámo, normálně prdel z robota. Kamo, no nic. Teďka si vezmi, kamo, že prototypů zabil 2 dní. Dělej. Fábro. Počkej, jsem byl celou dobu vevnitř. Oni mohli bouchnout. Jdeme na svobodu. Jdeme. Ale utíkej, Tome, utíkej. Utíkám. Já vím, že toho jsem to nejsi schopný, ale aspoň se pokus. Jo. Počkej, on se líbil. Jo. No kill found, no nic. Můžu někde vidět šanci, jako kolik mám. Každou hru tak 2%. Záleží, jak dlouho přežiješ. Jak si mám dát toho? Sekuriťáka. Jenom mě okliknu. Paťo, Co? Survivors, Security Guard, Equip. Opakuj. Paťo, No, Survivors, no. Security Guard, Equip. No a já ho si nemů... A kde dát equip? No tam je Equip. To dá. Napravo ty obrazovky, ty tupče. Já tam pořád mám tu obrazovečku. A jo. Jo, už to mám. Já jsem to měl celou dobu tu obrazovečku malou, že jako no killer found, jako ještě výpis o té hře, že se odpojím. O, počkej, to jsem já? Ne, to je tady ten borec. Ne, kamo, tady toho ne. Tady, kamo, ten je strašně strašidelný třeba, mně se zdá. Víš, co je zajímavý? Máme nahodit světla, ne? Taky. Já jsem našel další boxy. Ne, to je on. To je on. Kam má našel box na baterii? No tady je taky box u mě. Já se bojím, ono tady je Jakože vedle sebe jsem to Jo. našel. Kámo, tady je třeba další box, tady jsou 2 boxy v jedné místnosti. Ale to úplně vzadu. Jo, tady je borec taky s boxem. Tam je, Patriku, tam tudy. Mám tudy. Já už ani nemám. No ale kamo, pojď sem. Tady je ještě další box, tamhle. Super, tady v kuchyni, taky si dobrý. Kam to mám dát, jo, semka, dobrý. On je po mně, Patriku! Ne, on mě odrazil. Patriku, Musíš pomoc! to říct. Já jsem mu dal teaser. Do těch dveří jednou bouchne, musíš je pustit. A třeba zpomalí. Au, Patriku. Já jsem mrtvej. No nic. Jako... A ne... O, hele, baterka. Evidentně tady asi nic není. A kam to mám dát? O ne, on je tady. Nebo ne, není.
musím si šetřit energii. Hele! Ten generátor. Vidí to ti roboti jakože dělám generátor, nebo ne? Ne, vidím pouze to, jak dávají baterii. Nebo jim bereš pas. Nebo když se do pasy, to je dobře. Aha. Takže oni mě vidí. A jo, ok. Hele, čus. Ale Drbe. to. No nic, on ho zabil. No No, nic. Nezabil. Zabil. Kill. Já jsem mu akorát šel do cesty. A Patriku, tady je generátor, pojď za mnou. A ještě tam je baterka. Aha, už není. kde je Pomoc, Patriku, pomoc. Ono mě zabodlo tu. když to jmenuje Patrime Filizet. Já nevidím. Já vidím. Jde Maria, já jsem se zapomněl, že se nemůžu. Vracím se zpátky. Co podívat na kamery. Vidím killera, vidím tebe. Ne, to jsem já. Patriku, ne. Promiň to má. Ne. Ne. Kámo, to je kámo, po druhý jsem zemřel jenom kvůli tomu, že blokovali dveře. Ach jo. No Já se nic. Co, zemřel jsi? a už si nezemřel. No. Počkej, ani jednou si nezemřel. Kamo, mě to nefungovalo, kamo. Jsem nemohl. No Patriku. Patrik je asi momentálně offline, protože mu někdo volal. Co? Kdo ti volal? Táta. No, kamo, ona tady je ozvěna. Počkej, já ti to položím a zavolám tě znova, jo? Protože já tady mám ozvěnu. Čau. Tam mně se to seklo, Patriku, polož to. Takže tady tu část asi vystřihnu. Takže čau lidi, už jsem mě konečně načetl počítač. No, takže můžeme jít asi na to. Patrik, že samozřejmě tady na mě počkal úplně. A můžeme jít zatím na video. Teďko zatím čekáme. Je, takže my natočíme 2 za den. No 2 za den, nevím jestli výjdou, ale natočím 2 za den, takže budu mít materiál a můžete se těšit na další videa. Mělo by to teda průběžně Co? No? A s Michalem 3. Jak 2 videa? Ne, já to spojím. Aha. Ty 2 videa spojím a to nepodařený katnu, takže... Dobrý. Takže... Co? Takže 2 videa, můžete se těšit na 2 videa. Aha. Tak, já teďka jenom musím si vymazat to video, protože se mně to nepodařilo. Co to tady je? Já tady mám toho docela teda dost. Já teďka si jenom musím poslechnout video, z čeho to je a předat to do toho správného, jako, co to je. Na Foxoplatě, když tady ho zasvítíš, on se zastaví. Uvolní ho, nesmíš dělat. Dobrý, takže tohle
Tohle video si můžu předat do Roblox. A za chvilku budu mít hotovo. Co je tohle? Nebo já mám možná 2 dokonce. Co jo? Ne, to byla ta pumpa, dobrý, takže už to mám zeditovaný, už tam mám 2 videa z Robloxu a teďka akorát vyjde to 3. A poté se můžete těšit teda na to další video. Co natočíme s Michalem, mělo by to teda být, nechte se překvapit, bude to v dalším videu. Takže teď jsem možná já. Ale klidně mě zabije, jo, já tě taky budu zabíjet. No, to jsem já. Nejseš? Já tě nechci, abyste nechtěl všichni, já. Proč? Ty chceš vyhrát, co? Jo. No. To jde Vlastně je vidět. to jistě. Mám tady už generátor. Neutíky. Neutéč. Co to je? Ne! On už zabil borce jednoho. Ne, to je on. Co, počkej, ne, ne, ne. Patriku, pomoc, já jsem na 1 hit. Já jsem mrtvej. Kámo, ne. Proč? Ne. No nic, já se podívám na survivaly. Techniken, co dělám? Taky na 1 hit. Hej, když mám tu masku u Techniken, tak co se stane, nemůžou mě zabít nebo co? Nemůžeš přecházet po řezdi. Tak to je docela dobrý. A je hodně drahý teda. No je drahé. No, tady ten Camo Dance Patrik má, no. A tohle to myslím si, že taky. Já si koupím nějaký emote. Co tady je za emoty? Nevím. Co používáš ty? Jaký emote? Používám nebo to se to jmenuje Hardstyle, Style a Love Control. Prostě meč a štít. Hardstyle, Style a Love Control. Cortisol. A ty máš kdo security guarda nebo koho? No, security guard, ale to platí na všechny. Právě, že já tady mám emote. Jump to Joe, Clown, Freddy, Friendly Stan, Prince, emote. Upsi style No nic. nebo hardstyle. Hardstyle, tohle. Bude to zní takhle. Jo, tady to je. No, tak to nemám ten hardstyle. No, tak se to kup. No já na to nemám, já potřebuju ještě 136. No, No, takže ještě musím šetřit a vyhrávat, Patriku. odpojil, to já jsem se odpojil. Mě to nebaví, pod něco jiného. Tak jdeme natáčet to další video. Já sám neodpojil jsem. A? No vlastně to už byla 1 hra, no tak pojď. My jsme řekli, že dáme 2 hry. No a to byla druhá. Míšo, Kam vy si pak vyberete? a to čekal. Takže chceš další, jo, video? Jo. OK. Tak jo, takže tohle by bylo asi pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, zanechte like, odběr, zvoneček a těšte se na další videa. Čus.